to nebude. Začal jsem byl strašně moc hodnej, ne? No, tak... Miloval rap. No, to já dám dohromady zase znovu. Strašně moc hodnej a miloval rap. Vždycky všem pomohl a nenáviděl fest. K holkám měl dost, velký sklon, byl to pán těch nejhezčích primadon. Byl tomu jedinej a velký brácha. Všichni se na něho dával jenom bacha, bylo mu 17 a byl dost mladej. Bracho na rovinu, docela pohlednej, byl moje jediná pravá ruka. Paráda.